Tak dámy a pánové, toto je druhý díl z Bungru. Tentokrát bez mikrofonu, jo. Jo, máme tu toho stejnýho. Jo, takže... A my teď jdeme zavolat Varhánkovi. Jo, prostě. A ty natáčíš? Jo, natáčím. Máme tu šišku. Prostě, ale nemám mobil, máš ho prosím tě? Kde máš telefon? V té tašce. Červený. Tak nahoďte like a odběr. A dám šišku, kam. Nahoďte like a odběr. Dostali jsme 100 odběratel. Tak by bylo pecičkový, kdybyste nahodil odběr, kámo. By bylo úplně pecičkový. Minulý díl z Bungru nebyl špatný, vidělo to hodně lidí. A... Normálně slepice tam mají kluziště. Díky. Slepice tam mají kluziště, ale mohli. Prostě profesionální video. Adam Varhánek a jdeme volat. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hej, počkej, je to takhle? A říkej. Hola, hola. Varhánku, kde seš? Až ti to zvedne. Podle mě to nezvedne. A pak zabereš jeho číslo? Asi jo, co? Počkej, spustíme. Nebere to. No tak nic, tak to típni a půjdem zazvonit na jeho barák. Vepředu, to je daleko. Tak jo, třeba po videjku. Pojď po videjku, Honze. Ok. Takže jdeme na to. Dáme a pánové. Čuky, bro. Au. Pan Datel tady je. Jdem. Takže co tady můžeme dělat? Nevím. A je tu sníh jenom tak bajdovej. Tak já jsem tady vymyl pod tím listí, jsem tady vymyl, hele. Takže tady asi nějak udělat ten sklad, ne? Vždycky to furt volá. Volá ti to furt. No. Tak mega fail. No. On to furt nezvedal. Oh! To jsem našel. Tak to je jiný matroš, tak to počkej. Prostě, co s tím ale uděláme? Jednoduchou věc. Je to pevný? No je docela. Počkej. Zvedni to. Jo, je. A dej to, počkej. A po téhle tyči ty polezeš, kámo. No, já to jdu vyzkoušet. Tam pohlídej mi chladičko. Okay. Ale jako já bych to tady nechal. No tak počkej, já to budu vyzkoušet, ale... Ty vole, no tak to ne, kámo. Počkej. No, tohle nepůjde. Tohle to nepůjde, kámo. Prosím, ale mám lepší nápad. Tady se to pode mnou strašně láme. A to byl zase lámat nemyslel. Co si o tom myslíš? Ne? Docela dobrý, ale tady klacek bych chtěl dát pryč. Jaký? Tenhle ten malý? Ne, to je ten malý, no ten taky, ale tenhle ten bych chtěla taky docela dolů, ale... Ten, jo.
Tenhle ten si taky dát dolů. Ale tenhle ten je taky docela pený. Ale taky hej, ty sluchaj. Hej, počkej, jedu tady. Počkej. Tak dámy a pánové, řeknu vám, kde se teď nacházíme. Jako neřeknu vám, že se teď nacházíme, to vám jako neřeknu. Ale ukážu vám krajinu a snažte se uhádnout, kde to je. Kdo bydlí někde v okolí. Teďka tady trošku poběhnu. Tak aspoň tady ukážu krajinu. Jsou moje věci. A tady je Ondra. A tamhle je náš bunkr. Ten, jo? Jo. Beru, kámo, počkej, se mi chci podívat, kolik mám procent, 25, tak to je poho. Tak dám. Táhnu. Klacok. Au, jsem spát, kámo. Oh. Tak ty královno. Bába pod kořenem. Jsem bába pod kořenem. Tam se štej, kámo. Takhle bychom to mohli teďka tady zatnout, ne? A jak to chceš zatnout? Jako takhle do země, takhle. A proč? To je jakože taková zahrádka, víš? Tam budeme mít věc třeba takhle. Tohle je označení, že tam budeme si dávat stromečky. No tak dobře, tak tady. No. A bum. A bum. A tloučíme. No dobrý, já to tady takhle po... Au. Dobrý. Neskladivo se nemůžu vrátit. Jo. Kam dostat nějaký strom? Kde? Tamhle. Teď jo. Jo. Kámo, slyším ryči. Kam slyším ryčiho, tak to počkej. Hej, tak ryči bude na blízku. No bajhle ryči. Ryči je náš pes. Hej, ale slyšu, potichu. Hej, ryči je na blízku. A co? No, že jsem slyšel ryčiho. Já poznám jeho hlas až moc dobře. Tak pojď. Jdem. Normálně jdem. Tak jdeme na to. Dámy a pánové, ztratili jsme sedátko, nebo jsme ho nestratili. Někdo nám ho čurnul, takže to je naše sedátko. To bylo naše sedátko, tohleto. Takže já ho beru. To bylo naše sedátko. Tak já ho beru a ukážu vám, kde chybělo. A kurně, au. Aha. No dámy a pánové, když jsme tady něco natočili zbytečně, protože kameraman neví, že je to stopnutý. Prostě, tak jsem tady dal to sedátko. A no prostě tady chybělo, no, protože... Nejdu ti pomoct, chápeš? Bábo podkořenej. Kurňa. Tak, dej mi to, bábo podkořenej. Tohle? Ne. Bábo podkořenej. Ale tato vrtulička by potřebovala někam dát. Hele, tady je to Počkej. takový, že... Tady je hned písek. Potřebuji sem dát. Honzi, tady je hned písek.
Jestli tohle je mraveniště, Honzi, tak je to pěkně na hovno. Co tam děláš? Dobrý, ještě by chtěl jeden klacek. No, tu bambitku tam nemůžu. Toto beru. Toto. Kurně. Bába pod kořenem Zdeno. Zdeno. Počkej, to chci. Já musím být to smekne. Zdeno, říkáš. Hej, počkejte, já se vás jen tady chvíli odložím. Tak, No, tak tohle tam nedám, hele. ale to bambitka není. No, Ale tak tohle jo. to je bambitka. Natáčej, natáčíš? Natáčím. Lidi, tohle je naše bambitka, brosky. Nice. Lidi, za kým jsme to neopravili. Ondra furt tady na tom kořeně nemůže vylízt, protože tady furt něco chybí. Chybí tady pár klacků, ale v příštím díle to určitě bude. Já tady takhle lezu, takhle jsem si dám nohu, takhle lezu, šplhám, až sem, tam si sednu, sem si dám nohy, sem si dám, doufám, že to je v záběru, sem si dám nohy, tady sedím, sem si dám nohy a no. Dneska toho asi víc už nestihnem. Jenom by the way, Ondra tady dělá takovýhle krásný plůtek. Tohle možná ještě mě short, jak jsme to dodělali ten plot. Možná za dlouho, možná za chvíli. Jo. Možná to je ve videu. Tady můžeme vidět, jak tady udělal ten plůtek. A jestli chcete další video z bungru, tak na tomhle videu bude 20 lajků. A i když nebude, tak možná vyjde. Jo, to si říkal i minule. No, já vím. Kolik tam je vůbec 10 lajků? Nějak 6 nebo 5. Ale to fakt jo, jenom. Ale Nice. Jdem se podívat. No. Ričí, to je náš Ričí. To je náš Ričí. Nice. Plotek. Nice. Hezky. To je Štěpán. Tady Štěpán. Tak nice. No, my to pak vytáhneme. Kleštěma. No, to musíme něčím nahradit. Jenom chci říct, ať dáte like a odběr na kanál Ryba Atomic. No, Tak tady vyčáruj do tohohle $1 000 000. tak plotek už se hemží. Tak. Nice, hezký plotek, hezky to udělal. Tady ale tohle. Ale díme, už budeme za chvíli ukončit video, protože už to nahráváme 13 minut. Tak dajte like a odběr a zatím Zvoneček. a zvoneček. A zatím čau!